A ano, už teď něco málo víme o šesté sérii, ale v mém pohledu pro vás to budou celkové novinky během února až března, tedy spíše co nového jsme se dozvěděli o šesté řadě. Ještě než mě tu ukamenujete, proč tohle video vydávám až tak pozdě, tak nebylo až tolik informací, abych ty novinky rozvětvil do určitého a daného videa. A ve větším případě byly novinky jednou v půli měsíci. No a v dnešním videu si ty novinky o šesté sérii a i něco málo dalšího probereme. A i pro vás je rozeberu, aby tu byly i teorie, no a především doufám, že se vám tento koncept videí líbí. Dosy totiž zakládám na jiném stylu videí, no a bez dalšího okecávání to vykopnu tím, že v šesté sérii se objeví dvě nové charaktery, nebo spíše postavy, které budou s handicapem, což ve stručnosti znamená, že jsou postižení s tímhle jsme se mohli setkat v páté sérii, kdy Lila mluvila se svou buď třetí nebo druhou mamkou. Když tak se omlouvám, jestli jsem to řekl blbě, pořadí, jelikož těch mám, fakt hodně, tak právě ona byla neslyšící. Což za mě je skvělé, že i v seriálu se nám otvírají dveře, nejen z LGBTQ světa, ohledně postav, tak i tvůrci chtějí dát na vědomí, že i lidi s handicapem mají své místo ve světě. A i když jsou vedlejší postavy v seriálu, tak je skvělé vidět, že v seriálu jako takovém se tyto postavy vyvíjí se vším novým. Když už jsem zakousl LGBTQ, tak ano, bude o tom samostatné video o LGBTQ v Miracles. Ještě než mě po druhé ukamenujete, tak vím, že toto video už mělo vyjít v půlce března a pak i v 5. dubna. Ale já to nechci podělat, já vím, že těch postav není tolik a jelikož i celkově to téma je fakt kontroverzní, jakože fakt je to kontroverzní téma v současné době, tak nechci říct něco, za co mě budete nenávidět. Ale i tak uvidíme a snad do konce měsíce se dočkáme tohohle videa, jak vy, tak i já. Ale zpátky k videu. Co se týče handicapovaných postav, tak byly teď potvrzeny dvě a možná v budoucnu jich bude více. To však je zatím záhadou. No a další informačka sice není o šesté sérii, ale je dobré jí zmínit. Jedná se totiž o informaci, že se už pracuje na osmé sérii společně s tou sedmou. Počkat, teď si říkáte, ona bude osmá série? No a po několikáté vám říkám, že ano, bude. Sice je potvrzená necelý rok, nebo asi rok a půl, no utíká to rychle, tak už začaly práce na ní, což může znamenat, jaký bude děj zápletky, však to známe, počítáme s tím, že se tu nebavíme o scénářích nebo tak. Sice tato řada má být asi někdy v roce 2028, asi nějak tak, tak se to fakt jako nebavíme o scénáři, že by je psali. Když se ale budeme bavit o scénáři, tak je to čerstvá novinka, kterou potvrdil Sebastian Thibodeau, že psaní pro šestou řadu je hotovo. Co to znamená? Znamená to, že šestá série je hotová dle scénářů. No možná to je ale, i nemusí být, ale to bych se asi neukvapoval. Může to být celková bible o šesté sérii, jelikož může být i dopsaná a ano, ta bible, která před minulý rok unikla, ta bible, která pátou sérii dle líku málem pohřbila. Ovšem tato bible je zase jinčí, právě s přidáním šesté řady. No a svědčí pravděpodobností ohledně scénářů, jelikož přednedávnem jsem psal, že je hotovo 13 scénářů. By the way, na to video se určitě podívejte, je skvělý a zároveň se dozvíte něco navíc. V horní liště vám pak hodím odkaz na toto video a jdeme dál. Tak uvidíme, no a pro všechny ještě zmíním to, že šestá řada je naplánovaná k vydání na podzim tohoto roku. Spekulovalo se o odkladu, ale nakonec se tak nestane. Neznamená to, že šestá série vyjde celá na podzim tohoto roku, to vůbec ne. Ale počítal bych s tím, že s třemi nebo sedmi epizodami, když už tak zbytek až v roce 2025, by dané epizody mohly být. A co se týče českého dabingu, tak ten by mohl být až někdy na jaře roku 2025. Tedy zase bychom mohli počítat s tím, že jak to bylo u páté série, tak šestá série se zase nějak spartuje, neboli spíš bude na části. A tyto epizody jak vždycky vyjdou na našem milovaném Disney Channelu. Tak uvidíme, jak to bude a já se s váma loučím s tímto videem. Takže tak. No a pokud mě třeba nesledujete na mém Instagramu, tak určitě doporučuji, vydávám tam nejen produkci o nových videích, taky třeba nových z nadcházejících speciálů, či třeba dané série. Pokud nejste na našem Discord serveru, tak doporučuji, abyste se přidali. No a pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamu, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. No jo, ale co to je vlastně členství? No jedná se o to mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody, avšak to je na vás. Zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už vnímám pod vašich lajků či vašich komentářů. Nehledě na vaše názory, hodně mi také pomůže. Pokud nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů.
do konce tohoto roku. A ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství, za třetí úrovní, mistra Mirákuli. Děkuji ti za přidání členství, užij si výhody, no a my se uvidíme, no nebo uslyšíme v dalším videu.